Magnesia litera, nominace. Edika Dur, Protější břehy. Přeložil Tomáš Havel. Děj románu se odehrává ve frankofonní severní Africe, rodišti autora. Přístavní město v meziválečném období, přezíraví francouzští kolonisté, konzervativní domorodí muslimové a k tomu všemu hollywoodský filmový štáb. Čtivý překlad skvěle zachycuje střed kultur a rozrůzněný, místy velmi poetický styl. Zda kniha vyhraje, sledujte 4. dubna.